Takže, čaute fanouci, dneska jsme my na fotbale, konečně se to rozjelo, jsem rád, že se to rozjelo, jenomže jsme dneska měli hodně tvrdé mužstvo, dneska bylo, že, ta Plzeň, ale začneme od začátku. Psali jsme Petrovi Uličnému, Peťa Uličný měl 70 roků, Peťa Uličný, přejeme ti všecko nejlepší, hlavně zdravíčko. Další věc, dneska mě pan Helebrant taky 70 roků, aby nezapomněl to říct, taky přejeme všecko nejlepší, hlavně zdravíčko. A další věc, kdo tady dneska byl tady dneska Peťa Žemlík, moc ti děkuji, Peťu, že se přišel na opavěnku, já vím, že ty jsi srdcař, tobě se mi to líbí. A další, kdo tady byl, to taky víš, že si tady nevíte, byl tady Jirka Neče s manželkou, takže bych chtěl jim poděkovat, že se přijeli podívat na nás, na opavěnku. A druhá věc je, prosím tě, Jirko, nevykládej Latalovi pravdu, řekni mu, že jsme hráli výborně, že jsme měli vyhrát a tak dále, jo? Takže já to víš. A teď pojďme dnešnímu fotbalu. Musíme začít úplně od začátku. Takže dneska jsem seděl už ve 12.10 na parkaču. Šli jsme dolů, autobus jsme nestihli, nevadí. Říkám, dobré, autobus tu je. Říkám, pojď kamo, jednomu kamošovi říkám, pojď kamo. Jdem, zaklepem tam a necháme si zavolat pana Gulu. Tak jsme si zavolali Andriána. Gulu jsme si zavolali, přišel borec. Adriánku, ty můj kamaráde, no čau, jak se máš, tak super, říkal, ty jsi mě poznal, říkám, to víš, že jo. Adriánku, ještě jednou tě zdravím. Takže všecko jsme si poplacali, povykladali jsme si, jak to bylo v roku 2001, 2002, co bylo všecko, super, všechno, víš, že jsem skalní, to mi taky řekl, to mi Poli chotil, to jsem byl taky rád. Já jsem mu taky ale poděkoval, protože po Romanovi Brehelovi zkázoval, jak jsme tam hráli, pozdrav mi Jackieho, pozdrav mi Haniska, takže to pozdravil nás, Brehel nám to zkázal, jsem rád, takže tím budu taky tě poděkovat. No a tak jsme to, odešli jsme, hoši, a přijel vám, víte, kdo z Plzně, velký šéf Šadek. A víte, jaký já jsem, kurva, mi ta huba jede, že? Takže přijel, vystoupil a Borec mi říká, hej, Šadek tu je. Říká, fakt je tu? Jo, pojďme, jdem za ním. Tak jsme šli za ním a já mu říkám, pane Šadek, čus, pozdravili jsme se s panem Gulou. Jo, dobré. A já říkám, a znáte mě, já jsem Jacky. Tebe znám. Říkám, super, tak to jsem rád. A teď byl dobrá věc, co mu říkám. Pane Šadek, víte, co se mi líbilo? S tím tankem, vy jste Borec jak hovado. To se mi líbilo. A on mi říká, jo, Borec, jenomže já mám v Praze problémy. A já mu říkám, jebej na Pražáky, vole, merda Pražáky nějaké. Romaně, buď svůj, tak jak si, a tak se mi to líbí. Tak jo, teda. Tak jsme vzali, pak jsme že ušli tady, všecko. A teďka mě pozval, že Vilda, jak má dneska tady, co mám ještě říct, abyste to věděli, tu má dneska stará garda, tady dneska mají na parkaču, dneska mají akci. Proto mi dneska na parkač nejdem, jsme jim to pustili, a neřekl, že Jacky je hovado, tak se říká, ne, Jacky není hovado, Jacky jim to tam vezme, pustí je tam a hotové. Tak jo teda. No a teď pojďme fotbalu. Chlapi, já vám něco řeknu, ten první poločas my jsme měli ve 2-0. My jsme fakt nehráli špatně, my jsme bojovali, všecko. Fakt bylo vidět, kuba, co slíbil trenér, mi říkal, že fakt se bude bojovat, všecko. Je to, ale viděli jste to druhý poločas, jak nás odjebali. Hoši, já budu férový, já vám to řeknu jednu věc. My jsme góly dostali z hoven. Ne, nezlobte se na mě, my jsme góly dostali z hoven. Kdyby my jsme to využili, ten první poločas, bože můj, to, co jsme měli, a my ty góly nebudeme dávat. My budeme na tom špatně, já to vám říkám férově. Bylo to, ukázalo to přípravaky, dokud my ty góly nebudeme dávat, oni nás budou trestat. Viděli jste Třinec to samé, z blbého jednou dal gól, pak jsme to museli obrácet, pak jsme vyhráli 3-2 z penalty. Hoši, pojďme to tu trošku zlepšit na ty góly, protože já mám strach, že my budeme prohrávat takhle, jak jsme dneska prohráli, pak už to byla otázka, kolik dostaneme. To, nezlobte se na mě, je to fakt, by to byla otázka, kolik dostaneme. Já jsem rád, že pískl už rozhodčí konec, protože jsem se bál, že ta pětka by tam, kurva, bylo by to hodně divoké. Takže takhle by to k tomu chtěl říct. Teď, mám i pro vás dobrou zprávu, ale nenajebavejte mě něčím, že nechci jezdit. Mám O2 jsem si koupil. Koupil jsem si na dvě televize, mám to i do ložnice, a i do obyvaku. Ale ne, že mi tam budete psát, vítajte lici, že jaký si koupil O2, už jezdit nebude, už ani na fotbal chodit. Na to se vyserte. Dokud já a tady ta moje noha bude sloužit, tak budu všude. To vám říkám. To vám říkám já jako Jacky. Takže se na mě vyserte. Kde nebudu, tak to nejde.
Já nemám to zdraví tak jak vy, až budu zdraví tak jak vy, budu lítat. Já budu jezdit tak, jak jsem kdysi jezdíval. Já jsem jezdil po celé republice, vy víte hovno někteří. A to vám říkám, takže mám O2, abyste věděli. Já jsem rád, že mám. Je Liga mistrů, Liverpool je to super. Jsem rád. Další věc, co bych chtěl říct. Kamoši moji, chtěl bych ještě poděkovat trenérovi, moc bych chtěl našemu Barcálkovi poděkovat Jirkovi, že mi zvedá mobily, bo vždycky spolu vždycky kecáme všecko. A jednomu bych chtěl říct něco ještě tomu jednomu blbečkovi z Otic. Ty se kurva na mě vyser. Ty jsi lítal tady po starý, ty starý lítal po té potravníku, zaplať pokutu a pak něco mlel o mě. Že já nikomu lezu do prdele, až ty něco dokážeš, to co já jsem dokázal, a budeš ty budeš, a hráči za tebou budou chodit a ruky ti podávat, a tvoje jméno vyzvávat někde, tak potom můžeš mě urážet, pan mě můžeš urážet, že já nikomu lezu do prdele, kamaráde, a vím to si, neboj se, vím to, že kdo to je. Takže takhle bych to chtěl říct. A já se vás uklidním. Přeju vám, já nejdu do Slavie, je to fakt pro mě daleko, nejde to, to jsem vám jasně řekl. Přeju na Slavii, ať aspoň bod urvem, já vím, že říkáte, jste blázni. Ne, dá se všecko, zápas začíná 0-0, dá se tam hrát o remízou, dá. A Slavie zase prodala hráče, už není zase to, co bylo. Uvidíme dneska, jak budeme hrát s tou Bohemkou. Takže takhle by to řekl, držím vám palce radši. A teď pojďme. Včera jsem měl taky akci, byli jsme s Krnovem v Bohumíně, bylo tam veselo, já vám řeknu jednu věc, protože je tam jeden debil v Bohumíně, takhle, jmenuje se Ivan, je to, má to té hlavě úplně vykopané, úplně, to co on tam včera předváděl, že by se tam vyhráli 4-1 a oni to neměli a pak vzali, až se to nás pustili do našich fanoušků některých, tak a jde do prdele celý Ivan. A druhá věc je, hoši, Bohumíně, zbavte se Ivana a budete lepší. Pokud ho budete mít, on vám velí a tak dopadáváte, jak dopadáváte. Doufejme, že se tam nevrátíme v sobotu, uvidíme. Jsem zvědavý, protože jestli jsem říkal, že fakt je to daleko pro mě, abych chtěl do toho Bohumína taky jet. Je to hodně, ale zase já si můžu říct, kde já chci být. Ne, je to tak, já klukům napíšu, já teda chodím tady. Tady na Slezsku chodím pořád, já tady chodím. Já to klukům vysvětlím a tak dále, to je jedna věc. Tak, a druhá věc je, co bych ještě chtěl mluvit. Ten ještě hokej, by se chtěl vrátit k hokeju opaskému. Prosím vás, lidi, dejte mi pokoj na městě. Neotravujte mě, že mám Krnov, že kurva na Opavu a to. Já vám něco řeknu. Jak tady byl pan Cosna, já jsem rád chodil na hokej opavský. Rád, hodně rád. Víte proč? Protože pan Cosna, to byl někdo pan, který uměl ten hokej tady dělat. Taky jsme byli, že extralize, hráli své ligu, všecko a tak dále. Dneska se mi to vůbec nelíbí. Poslouchám věci, co se tam kolem děje. Dobře, tekají to, přeju Opavě. Hrajou dobře, jsou tam třetí, přeju jim to. Včera prohráli, že o Rodině. Ale nevadí, dobře, já vám to přeju všecko. Ale nechte mě pokoj, dejte mi pokoj, já mám Krnov. Už jsem to říkal, jo, budu velice šťastný a tak dále, jo. No, takže konec a pojďme teď jedné věci. Víte dobře, že vždycky jsem panemu Gotovi, vždycky jsem ho trošku urážil, pak zase to. Já vám něco řeknu. Já do toho bych nechtěl zajet, ale víte, co mě mrzí, že ta jeho dcera teď, ta, co tam teďka je, to je tak hnusná baba a ten kurva z tého Finska, to je tak hnusný chlap. Ti dva, já nevím, na co oni se rozvadějí, když oni jsou oba dva krasavci k sobě. Ale já vám něco řeknu, oni tomu Gotovi tady dělají takovou ostudu, že ten Got se musí v tom hrobě kurva převrácet to něco šíleného. Jo, chápete to? To, co čtu o ty, co ona tam dělá, to je něco šíleného. A Ivanko, to mi fandím teďka z jednoho důvodu. Jo, vždycky jsem o tom mluvil, teďka ne, teď jsem na tvoje straně. Ivanko, nespojuj se s nima. Nedávej jim peníze. Nebuď blba. Oni tě do toho sejmou, tě do toho a ty budeš jako nejhorší. Ty, protože ty jsi měla Ivana Gota, ty jsi měla Gota, Ivanko, ty jsi měla jeho manželka, oni tebe sejmou, tebe, protože řeknou, s kím se to kurva zahrává, víš, jak dneska je závis, víte to dobře, jaký dneska je závis, to je něco šíleného. Proto to vím, jak to je, tak to jenom říkám, jo, abyste to věděli. Druhá věc, ještě vám něco řeknu. Panouci, já vám dneska děkuji, že vás dneska přišlo tolik, jsem rád, 4000 krásné, přijďte i na tu Olomouc, ale někteří panouci, prosím vás,
co tady chodíte, jenom se ukazovat, že když hrajeme ze Slaví, když hrajeme, jak jsem už to říkal, a stojíte na místě, kde jsou fanouci, co tam stojí pozad, mají pernamentky, nelezte jim tam. A když vám někdo řekne, že máte odejít a vy budete ještě drzí a říct to holce, tak já bych byl první, kdyby tam byl, tak ho vezmu a vyfackám a řeknu, poslouchej, kde jsi byl celých 15-20 kol. Tak to ne, tak to ne. Pamatujte se, chovejte se, jak máte. Já vás všechny zdravím. Čaute, Jacky je váš.